Dobrý den, máme pro vás čerstvé minuty regionu. Ceny plynu na Zlínsku opět letí nahoru. Zlínský tovární areál má naději. Fotbalisté Slovácka vyřadili z poháru Brno. Zemní plyn opět výrazně podražil. Nutno dodat, že během posledních 3 měsíců už podruhé. Ve Zlínském kraji se ceny zvýší o více než 10%. Nejvíce na další zdražování doplatí lidé, kteří plynem topí. To je i případ pana Klapky z Kudova u Zlína. Měsíčně si připlatí 200. No tak je to čím dál horší. Teď jsem si plánoval odchod do důchodu, ale asi si to rozmyslím. Budu dělat dál. Pan Klapka až doposud platil za plyn měsíčně 1700. Záloha se mu teď zvýší na rovné 2000. Snad ještě více nešťastní jsou drobní živnostníci. Kvůli neustálému zdražování energií musí zvyšovat ceny svých produktů. V současné době připravujeme jedinelný lístek, v kterém se samozřejmě vstupy za tyto služby projeví narůstajícími cenami za jídla. Plynárenské společnosti tvrdí, že za zdražování mohou rekordní ceny ropných produktů na světových trzích. V tuto chvíli nemáme žádné informace, které by měly vést k tomu, že by jsme předpokládali další navyšování zemního plynu od 1.1.2009. Rozhodující však opět budou ceny ropy a černého uhlí. Robert Heč, RTA Zlín. Televize RTA ve spolupráci s Valašským deníkem a Rádiem Zlín pro vás připravila sérii speciálních veřejných předvolebních televizních diskusí s kandidáty do Zlínského krajského zastupitelstva. Nenechte si ujít unikátní možnost být účastníkem natáčeného televizního přenosu. Vsetín, pátek 3. října 18 hodin, Dům kultury Komorní sál. Sál má omezenou kapacitu. Vstupenky si můžete vyzvednout v den konání akce v předsálí od 16 hodin. Zlínský tovární areál má naději. Město a kraj narovnalo dlouho nejasné ekonomické vztahy se společností Svit. Jak se zdá, po letech nejistoty může nastat nový boom. Naděje, zmar, znovu naděje, frustrace, stovky hodin jednání. I tak lze charakterizovat téměř 8 let fungování Sdružení podnikatelů Baťova areálu Zlín. Teď dostává nový impuls. Jeden z našich ambiciozních cílů je navrátit tento areál do podoby, kdybychom opět mohli říct, že se jedná o prestižní adresu pro podnikání. Tohle je výstavní tvář areálu, ale existuje pochopitelně i jiná. Ožije vůbec? Má šanci? Myslím si, že jo, třeba. Zatím je to velice špatné. Já myslím, že se dá to spravit. Využij to, když už to tady je. Sdružení dobře ví, jak vážný je třeba stav kanalizace z baťovských dob, jak těžká je údržba, jak náročná bude celková renesance. Myslím si, že teď je na řadě město a samozřejmě věříme, že své ambice tady bude mít i kraj. Před unikátním areálem se tak otevírá zcela nová výzva. Práce tady tedy bude nejméně tolik jako na příslovečném kostele a jak by těch kostelů bylo třeba 500. Jan Čada, RTA Zlín. Nový posun má problém v rušení vlakových spojů ve Vsetíně. Ministerstvo dopravy totiž posílilo některé spoje. Vlaky by tak měly lépe a častěji navazovat na přípoje v Hranicích na Moravě. O zachování nočních a ranních spojů bude muset ale město ještě tvrdě bojovat. Stav lidoveckého senátora Josefa Vaculíka se začíná pomalu zlepšovat. Lékaři ho již probudili z umělého spánku. Předvolební kampaň do senátních voleb však bude pokračovat i nadále bez něj. Jen připomínáme, že Vaculík havaroval se svým vozem 11. září nedaleko Starého města. Basketbalisté Zlína skvěle vstoupili do letošního ročníku první ligy, když vyhráli všechna 3 utkání. V tomto duelu ve žlutých dresech hrající Zlíňané přehráli ještě loni extraligové Ústí nad Labem 82-79. V tabulce jsou 6. Zlínští včelaři mají novou chloubu. K nově pořízenému praporu teď totiž ještě přibyly barevně sladěné vestičky, kterými se budou prezentovat například na včelařské pouti na Svatém Hostýně. Je tam i moderní, v současné době moderní včelský úl, takzvaný nástavkový. Tak přesně takhle vypadá nový, ještě neokoukaný prapor zlínských včelařů, kteří na něj čekali 3 měsíce. Všechno je to totiž ruční práce. Prapor vyrobili v Ústí nad Orlicí a teď ještě navíc pro včelaře šijí celkem 11 reprezentačních vestiček. My bychom chtěli se prezentovat jednak tedy na mezinárodní včelařské pouti na Hostýně, no a také na včelařské akademii ve Frištáku. Na spolufinancování pestrého praporu se podíleli samotní včelaři, ale třeba i město. Největší částku nám přispěl Zlínský kraj. Slavnostní svěcení praporu se uskuteční až příští rok v květnu. Lucie Valová, RTA Zlín.
Fotbalisté prvního FC Slovácko uspěli ve třetím kole poháru ČMFS. V dramatickém domácím utkání porazili ligové Brno 4-3 na penalty, když v normální hrací době skončilo utkání 0-0. Penalty nabídly pořádné drama, Slovácko stále vedlo, nakonec ale rozhodla až šestá série. V ní domácí Němčický nezaváhal, na rozdíl od brněnského Čoupka. Se smíšenými pocity se vrátil na stadion Slovácka záložník Brna Polách. Odehrál za uhersko-ražišský klub spoustu zápasů. Když jsem tady strávil 6 let a na druhou stranu prostě dneska jsem tady přijel jako soupeř a chtěl jsem za každou cenu vyhrát. V dalším kole poháru se Slovácko utká 29. října doma s Kladnem. Více se do minut regionu nevešlo. Na viděnou.